Co nám ještě umí? Ty smrčíš. Pokračování. Super. Super, super, vaselina. Děti mají. Ne, jak je ono. Děti mají. Tak je ono. Pávo, chyť si ho do ruky. Mikrofon tam je. Já ho popí. Tebe jdu se vysvat, kluci. Ty vole. Taky problém, co? Bože, jo! Bože, co jíme? Ty vás jdu taky vysvat. Jsi umrtvý. Tak můžem? Jo. Jo, hubej, vole. Jo. Můžem, jo. Tak já to pohlasím. Mhm. 1, 2, 3, 4. Za to, že jsme spolu... Tak nic, tak si spolu.